se to uvidí. Líbí se vám tenhle? Může být. A co jiného? Všechno. Ještě to volí byste měli trošku. No tak určitě. Ať vás stihne jenom trošku. Chvilinku vydržte. Počkejte chvilku. Pojďte a poslyšte dávný biblický příběh, který dojímá lidstvo již od staletí. Pojďte a přeneste se do doby našich babiček a dědů. Ti si Betlémy i biblické postavy přizpůsobili svému prostředí a možnostem. Pojďte spolu s darovníky a koledníky uvítat narození Krista, Spasitele. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim vzkázal. Hajdom, hajdom, tidlidom, hajdom, hajdom, tidlidom, hajdom, hajdom, tidlidom, hajdom, hajdom, tidlidom. Bubeník, když jsem maličký, mám buben a paličky. Světem se tak potuluji, nové zprávy vybubnuji. Zaslechl jsem velkou zvěst, nového tu něco jest. Ježíšek se narodil, by nás všechny vykoupil. Dále světem potuluji, poputuji a hnedle to vybubnuji. Malovanou kolívku našla jsem já ve sklípku. Umila jí, vyleštila, věděl ťátku posloužila. Já jsem starý, chudý výměnkář. Vrásky už mi zdobí úplně celou tvář. Od státu dostávám jen malý deputát, ale rozdělím se klidně s vámi o něj rád. Trochu hrachu, brambor, mouky a fazolí, ať nás ta nouze tolik nebolí. Ušila jsem za chvilku Ježíškovi košilku z měkoučkého plátínka, oblékne ti maminka, na tvé malé tělíčko by ti bylo teplíčko. Pasu kozy, ovečky, mléko dávám do bečky, pak z něj zdravé sýry dělám, nic špatného do nich nedám. Bylinky a koření, jen pro dobré trávení. Kousek sýra tady máte, ať si taky pochutnáte. Synačka
Šíček jsem ozdobila a trochu ho naplnila. Žádné zlato to však není, jenom šišky na topení. Pár slepiček doma máme, před chřipkou je schováváme. Od nich čerstvě snesená, ne ta draze koupená. Nesu darem vajíčka, ať má moje matička. Něco dá ti do rendýka, k tomu ještě džbánek mlíka. Ze zámku jsem sluštička, nesu pěkná jablíčka. Ať máš, milý Ježíšku, vždy červenou tvářičku. Však jsou od nás dědiny, a ne z dálné ciziny. Hospodským jsem léta byl, balíček mě potopil. Ještě, že mám zásobu, nevemu ju do hrobu. Svatý Josef, ať má sílu, až bude mít v ruce pilu. Ať si trošku přihne. Nesu mu zde holbičku z Hanušovic dovezenou a je dobře vychlazenou. Jsem magistra z lékárny, sloužím tady celé dny. Police mám ale prázdné, léky nejsou žádné. A už mám dosti nářků, zavolám si kořenářku, ať přinese byliny, dám je do každé rodiny. Kněžna nám teď nařídila, kdyby prý nám zima byla, 2 svetry si obléci a schovat se za peci. Upletla jsem ti též svetřík, by tě neofoukl větřík. Já moc vařit neumím, teď se ale pochlubím. Nesu tady v hrníčku tůze dobrou kašičku. S maminkou jsme mísili, by v ní žmouky nebyly. Trochu medu na ní máš, tuze si pochutnáš. Já ti nesu perníček, z kořici i hřebíček, do těsta jsem s medem dala, cukrem jsem je posypala. Měkoučké jsou perníčky i pro malé dětičky. S brašnou chodím všude kolem, tolik pošt teď zrušili, připravte si mobily. Ještě, že tu naši máme, přání od nás posíláme. Trubač, já jsem tělem duší, troubím, jak se patří sluší. Písniček znám dost a dost. Teď zatroubím vám pro radost. Já z dědiny do dědiny nosím zboží, maskominy. Paní mámám něco k šití, knoflíky, jehly a niti. A tabáček, plantátům, ať provoní celý dům. Děcka, potom zavrátka, podaruj cukrátka. Pro Ježíška, andělíčka, ať mu zčervenají líčka. Jsem holčička Madlenka, to je moje panenka. Šatičky jsem šila na ní, hladila ji svojí dlaní. Moc ráda ji sice mám, ale dneska ti ji dám. Vesele se bude koukat, ty ji můžeš tiše broukat.
Tak je to teď zasrucení. Žádné běžíc tady není. Staří, mladí, děti, omladina. Tak je to teď za novina. Rychtáři, poslušně hlásím, děťátko se tady narodilo. To se tady totiž přihodilo. Všichni ho tady vítají, přání dary dávají. Tož to já také zkosím. Za všecké teď za vás prosím. Ochraňuj nám v každém čase od povodní, nemocí, neštěstí a povodní zase. Pradlena jsem mladá, prádlo peru ráda. Mýdlo s jelenem a čistá voda, toho není nikdy škoda. Na věříčku sušené, bylinkami voněné. Nesem bílá plátínka, zabalí tě maminka. Okuptěné sojášvic, ale trofnul jsem si přenést dárek maličké. Ježíškovi butečké. Sám jsem je šel pro tebe, tak ať tě jich nezejbe. V této těžké době my klaníme se tobě. Lidé se dnes toulají, svůj domov si hledají. Kde náš domov, to my víme. Někdy si ho nevážíme. Zachraň domov lidem, dětem, ať mír vládne celým světem. Kde domov můj, kde domov můj, to zpíval jsem si jako chlapec malý. Až přijde čas, vrátím se zas do rodné země, kde je domov můj. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Cesta naše byla dlouhá, vedla nás však velká touha. Děťátku se pokladit, vzácné dary položit. Zlato, drahé kamení a prosit o spasení. Kadidlo zde vonné kladu, zbav mou zemi bídy, hladu. Ať se lidé rádi mají, válčení se vyhýbají. Mirhu vzácnou dávám tobě, bys nás chránil v každé době. V pokoře se klaníme, o tvou milost prosíme. Lidé milí, radost máme, všechno s láskou přijímáme. Dary prosté nebo zlato, žehnáme vám nyní za to. Ať vám zdraví slouží a srdce mají, po čem touží. Pokoji se rozejděte, navzájem se rádi mějte. V srdci jenom mír a klid, měli byste všichni mít. V ten vánoční čas, ať je šťasten každý z nás. Vždy
poděkovat našim hercům, protože opravdu ty nemoci nastrápily všechny, takže já jim strašně moc tleskám a já se jim vám všem děkuji, že jste sem přišli. Přeju vám krásné Vánoce, hodně zdraví do nového roku a hlavně, aby bylo všechno pozitivnější, než je teď. Už z hor zní zvon, už tmí se kraj a sní tvůj syn šel spát. Vše